poslednímu podzimnímu zápasu divizní soutěže nastupovali fotbalisté dospělých SK Štětí v sobotu 19. listopadu. Proti nim za deštivého počasí vyběhli v zelených dresech hráči Teje Sokol Hostoun z Kladenského okresu. Jen co hlavní rozhodčí Martin Hániš utkání zahájil, tak se hosté do svého soupeře pustili a již ve čtvrté minutě se do zakončení dostal Tvrdník. Chybělo málo a Štětí lovilo míč v síti. Nepříjemnou střelu si po čtvrthodině hry přichystal, ale Michovského brance nepřekonal Jaroslav Trnka. Do třetice už byla úvodní aktivita hostů odměněna. Hodně tomu nahrála Minila Kuclera, který přihrál proti hráči Veverkovi a pro ně už bylo snadné hosty poslat do vedení 1-0. V polovině poločasu se nad fotbalovým stadionem ve Štětím červenalo. Rozhodčí odpískal faul hostujícího hráče, po nepřehledné situaci nastalo dohadování a pod sprchy šel domácí Lukáš Tejskal a hostující kapitán František Motlík. Zdálo se, že hra v deseti jde Štětí lépe. Střela levačkou, kterou vyprodukoval Slanička, šla ale vysoko nad a snaha Hrdého dostat míč za brankovou čáru k úspěchu také nevedla. Nezahálel ani soupeř a velkou možnost zvýšit náskok měl Veverka. Brankář Štětí jeho pokus neškodnil. První minuta nastavení patřila domácímu celku. Míč za obranu adresoval Vokoun, ale Vacek se vyrovnání ještě nedočkal. Následoval roh, brankář míč podběhl a Ransdorf s přehledem srovnal na poločasových 1-1. Ve druhém poločase přestalo pršet a více to svědčilo soupeři. V 55. minutě se do míče nádherně opřel Veverka a i když trefil jen horní tyč, tak se odražený míč vrátil k neobsazenému Krnžijovi a Hostoň vedla po druhé v utkání 2-1. Vrátit naději na úspěch mohla hlavička Slaničky po centru Beláka, ale proti byl jeden z hráčů hostů, který míč zastavil na brankové čáře. Šance se střídaly na obou stranách a jednu z nich zahodil nejplnější střelec Hostouně Richa Veverka, když 17 minut před koncem mířil nad. Blížícím se koncem zápasu byla na hře domácí cítit nervozita a herně se nedařilo. Poslední velkou příležitost na vyrovnání měl Kusler, ale jeho snaze dostat míč za záda brankáře zabránil včas se vracející hráč Hostouně. Ještě jednu nenápadnou, ale nebezpečnou příležitost diváci viděli. Měli Břetislav Tvrdník, ale Michovský byl na zemi včas a míč pokryl. I tak se hosté radovali z vítězství 2-1. Každý vítězství se hodnotí dobře. Myslím si, že po celý zápas jsme byli lepším týmem, dominovali jsme na míči. Měli jsme sice v tom zápase pár takových ošemetných situací před vlastní brankou, ale ty jsme si myslím dobře vyřešili a až na obdrženou branku mužstvu nemám co vyčíst. A jak byste vyhodnotil vaše účinkování v divizi jako nováček? Měli jsme dobrý vstup, jo, kdy jsme sebrali 9 bodů po nějakých 4-5 kolech, pak jsme věděli, že nás čeká těžký zápas na Kladně a následující série nějakých 5-6 týmů, který jsou v té soutěži velmi kvalitní, dlouhodobě se tam pohybují a umějí tu soutěž hrát. Jo. Bohužel jsme z nich vyšli jakoby bez bodového zisku a kromě třeba zápasu s Úvalama a ve Velvarech si myslím, že to naše mužstvo podalo velmi dobrý výkony, akorát platilo za takovou naivní a nováčkovskou dáň. V určitých zápasech prostě jsme vytvořili jednu, dvě chyby a v těch zlomových okamžikách to soupeř dokázal potrestat. Hrálo se na terénu, který byl na hranici regulérnosti, nenasvědčovalo to ani nám, ani soupeři, nedalo se moc kombinovat, bylo to spíš oboji, spousta soubojů se postupovalo, bylo tam i pár zákroků, ale prostě tady to nešlo tady na tom terénu se prosazovat a hlavně jsme nemohli kombinovat. Chtěli jsme navázat na druhý poločas z minulého týdne z Rakovníka, který se nám, si myslím, nadmíru povedl, ale prostě prvních 20 minut jsme zase dělali chyby a ztráceli spoustu balónů. A já bych ještě touhletou s tou chtěl říct, že sice to byla klukovina, asi to moje vyloučení, ale prostě byl to asi poslední zápas v dresu Štětí a tímhletím bych chtěl prostě fanouškům poděkovat a pokusit se a popřát klukům do příštího roku, aby tady tu divizi zachránili, kterou si myslím, že tady ta soutěž by se měla ve Štětí i nadále hrát. No. Fotbalisté SK Štětí v posledních třech kolech vydolovali jen bod a po podzimu jsou na 13. místě. Místo klidné zimy ve středu tabulky je čeká těžká zimní příprava s cílem dobře se připravit na jarní část soutěže, která začíná 11. března a Štětí v ní na domácím stadionu přivítá FC Jiskru Nový Bor.